Na 6. místě se umístil Lukáš Hrdal. Na 5. už skoro v 2. místě se umístil Jiří Havel. Na krásné mnoho medailí máme na body. Nemáme. Tak si nic nenadělej, to se to já. Na těžce vybojovaném 3. místě se umístil Miroslav Veselý. Televize, žurnál, děkuji pánové, blesk. Po 5setové bitvě, finále, jak se patří, se na 2. místě umístil těsně s výsledkem 3. setu 11-9 Martin Kirinovič. Dílka, blahopřeju. Děkuji. A zcela netradičně nás překvapil a slavýmečně na 1. místě se umístil Zdenda Horáček. Velký sportovní perfektní výkon. Takže pánové,